Mhm. Tak to ještě provedeme do spoustu. Jasně, to není problém. Já nepiju, samozřejmě já nepiju 15 let alkohol, neberu žádný, nemám s ničím problém. V tomhle směru teda. Tak, po dobu tónu plynulé dýchat do přístroje, jo? Tak, s náustem do úst. Tak, v pořádku, náustek je váš. Jestli mě to nahraje tady to pánovi. Můžu taky Tak, se podívat. je to oznámení o přestupku, bude to řešit teda Městský úřad Pohořelice, tady jsou vaše iniciály, adresu pro doručování máte stejnou jako adresu trvalého bydliště, Mám datovou schránku. Jo, tak můžete, no, já to tady napíšu do poznámek. Ježišmarja, teď nevím přesně. Víte z hlavy nějak, nebo... No teď nevím, ale mám datovou schránku, tak tomu napište, že to Takže do doručíte datové tam. schránky, No jo? samozřejmě je to přednostní přece. Dobře. Píšu, že ten řidičský průkaz jste teda nepředložil, nějaký telefonní kontakt na vás, jste ochoten sdělit, Mám datovou schránku. takže datovou schránku, dobře. K tomu přestupku chcete se nějakým způsobem Nechci vyjádřit? se vyjadřovat k ničemu. To jako, A vy s tím teda nesouhlasíte? Teda, já nesouhlasím s něčím, co se tady děje. S ničím nesouhlasíte? Ne. Dobře. Jste ochoten se podepsat tady na oznámení? Nejsem přestupku? ochoten nic podepsat. Nejste Proč ochoten mám nic? jako něco podepisovat? Já nemusím nic podepisovat. Dobře, jo, je to vaše právo. já Je to moje nemám. právo, ano. Takže, jak jsem říkal, je tady sepsáno s váma oznámení o přestupku, bude to na Městský úřad do Pohořelic, kde to budou řešit. Jo? Ať to řeší. Dobře, to je asi všechno. Jediné, co mě mrzí, tak s tím řidičákem to prostě se stane, že člověk zapomene, ale... Ne, vy jste ho nezapomněl, vy ho máte propadlý. No já vím, no, jako, tak máte to myslím, propadlý, že, takže tak to ne, myslím, že že jste ho zapomněl, no zapomněl, jasně. ale- No, Ale stane jste se, si je nepožádal toho o moc. to, aby vám ho vyměnili. Ale to snad není trestný, ne? Ne, ale je to nebo- přestupek, jo? A Jasně. přestupek jsme taky sepsali tady do toho Pořád. oznámení o tom přestupku, takže ten budou určitě řešit taky. Jo? Nemají právo nic řešit, pane policisté. Dívejte se, to už je na jejich straně, jak se s tím vypadalo. Je- Jo? Z naší strany je to všechno. Jasně, Potřebujete ještě něco jenom od na nás? základě čeho jste se domníváte, že jsem se dopustil přestupku, že jste to říkal Pane, my tady provádíme dohled na Bestip, jo? Tady je Jo. v současné době udělaná Jasně. uzavírka. No. Už i bez té uzavírky je tady tato křižovatka docela nebezpečná, bývají tady vážné dopravní nehody, jo? Chápu. V tuhle chvíli se tady provádí rekonstrukce, oprava, Jo. je tam určité dopravní značení, takže tady provádíme vlastně dohled nad dopravou, Jo. tím, že prostě tady samozřejmě řešíme přestupky těch řidičů, co tady porušují pravidla, jo? Ať Jenom, už prostě zákaz odbočení, všechno jsou tam 4 dopravní značení, No. které my máme zadokumentované Jasně. prostě a přiložíme to samozřejmě k tomu a s tím to pošleme tomu správnímu úřadu. Vy jste byl zastavený z toho důvodu, že prostě jste tady porušil zákaz odbočení doleva, jsou tam 4 značky, jak už jsem řekla, a z toho důvodu vy jste byl zastaven. jste si tím naprosto Jsem jistí. si s tím 100% jistá. Jo. Máte i třeba nějaký důkazní materiál pro to. Sedněte do auta, jděte zpátky a projďte si to, spočítejte si tam ty dopravní značky, které vám zakazují zákaz odbočení. Já jsem se na vás velké ptal jízdě. na něco, jestli mě odpovíte. však vám odpovídám. Jestli máte na to nějaký Ano, věrohodný důkazní důkaz. materiály, i nahrávku tady je z videokamery, které Jo. máme před na služební vozidla. Jo? Tam se. To je asi všechno. Jasně. Jo. Zbytek můžete řešit potom u správního orgánu. Dobře. Jo, z naší strany je to všechno. Dobře, děkuju, Tak, naslyšenou. mějte se hezky.